Ne. Jo. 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 Ledím. To je Dimovica. Ja. Dimovica úplně ne. Krása. Movičko kilo cukru zase skysli. Wow. Grenade engaging. Maze. Myslím, že to bude chtít pevnější krabičku. To jsem zupal. Dobré. Jakože jak to voní. Už krkej. SGX engaging. Philip in the house. Myslím, že nás to taky nepotřebuje. Co jde úplně na druhou stranu. Nefaký. Co všichni naděkují. To tam mimo. Ale má to. Nás to dobře zakrývá. Ty máme důležitý schovaní za mnou. Jo, ale sundla, jo? Ten prach z těch takových těch praskacích pistol. To je fér. Tak pojďte se podívat, to úplně tady za chalupou. Jenom trochu. No ty kachu. Hej, jak to nebylo špatný, co? Co to sakra je? To je něco blbého. To je nějaký jiný Ta prach. první byla moc agresivní. Pojď to zase. Ale zase je vnitř rychle. Necítíš žabka? Mám pocit, že mě to dusí trochu. Co to se nepovedlo? Mateo, jdi tamto. Jdou po nás, čarlíci. Dýmovnice! To si trochu přesral. Co už? Ale dobrý hřib. A dobré. Bylo. On strašně stoupá. Teď si tady postavil starové město. Ty on se drží, dívej na to. Hej, máme tady sodu. Dívej. Hej, jestli najdeme Chceš vidět hořící forest? Hej. Tak počkej, vele to nasypem dobrý. Cipe! Ne, ježe. Jak to chytne ty vole? Jenže to možná chytne. A právě o to nám nejde. Tak toto nefoukejte! Ať to Drž hubu. Ale to za rozumnou cenu, jo. Dobře to čistí. Jestli mu dva. Spáli chlupy. No. Taky. Zaskočím. Skoč. Někam. Co to je? Hádej, Peťo. Bomba? Tohle dává na vyhoučejšovi zabrat. Maria, ty fakt to dost. Nice! To je pojede. Pokażę się na radę. Babku starou się očistit kachlíky, jo? Více, když jsem měl já jsem měl 37,5. Vědě jak to... Hej debil! Kickers! No dobré.
Damn. To včera vařil v kotlíku. Wow, ujiva! Tak jednou za půl roku. A smrdí to nebo ne? Oh,